Vítejte u zprávců Ústeckého kraje s datem 12. srpna. Na Mírovém náměstí bude týdenní pěší zóna na zkoušku. Střecha litoměřického pivovaru prochází rekonstrukcí. Píšťanské jezero ovládli vojenští obojživelníci. Citylighty propagují úspornou energetiku. Úštěcký jarmark oslaví dobu Karla IV. Počet aut parkujících na Mírovém náměstí v Litoměřicích ubude, prozatím však jen na zkoušku ve dnech 24. až 30. září, kdy se Litoměřice připojí k Evropskému týdnu mobility. V jižní části náměstí v prostoru od České spořitelny po Michalskou ulici vznikne dočasná pěší zóna. Nejdůležitější je třeba zmínit, že náměstí bude stále přístupné pro veškerý provoz automobilů. Zůstane na náměstí 290 parkovacích míst a ubude jich pouze 60. Přímo za mnou to je ta část, ve které bude zbudována pěší zóna, kde se budou pojevat pouze pěší, a na tomto místě ubude právě těch 60 míst. Nebude dotčena žádným způsobem možnost dostat se autem na náměstí, bude možné na náměstí přijet a odjet, ale zásadní věc, nebude možné přes náměstí tranzitovat. Na náměstí po tuto dobu přivezeme různou výbavu pěší zóny, čili budou tady k dispozici kavárny, budou tady k dispozici lavičky, bude tady k dispozici prostor pro hraní divadla. Prostě bude to vybaveno tak, jako kdyby ta pěší zóna už byla dávno zabydlena. Provizorní pěší zónou, tak říkajíc na zkoušku, chce město u veřejnosti nastartovat diskuzi vedoucí k přijetí systémových kroků, které sníží počet parkujících i náměstím projíždějících vozidel. Opatření by například mělo zamezit průjezdu náměstím majitelům vozidel, kteří si přes Lidickou ulici a náměstí zkracují cestu na Tyršův most s cílem vyhnout se semafory řízené ulici na Valech. Pěší zóna by ale samozřejmě měla vyvolat pozitivní ohlasy také u pěších a turistů. Zda se tak stane, budou iniciátoři pokusu sledovat přímo na náměstí. Informace od lidí budeme sbírat v první řadě tak, že se budeme ptát a ukazovat přímo při instalaci té pěší zóny. Čili kromě té verze, kterou tady již občané uvidí, tak bude ještě k dispozici na citylightech a na různých plakátech vizualizace dalších možností, jak by taková pěší zóna v budoucnu mohla fungovat. No a poté, co nazbíráme jak pozitivní, tak možná i negativní zkušenosti, celou zónu po těch 7 dnech rozmontujeme, náměstí vrátíme zcela do původního stavu a během příštích měsíců rozhodneme, jestli se celá akce povedla a pokud v tomto duchu můžeme pokračovat dále. To je v duchu, kdy jižní část náměstí, to je ta u radnice, by sloužila více občanům pěším, a ta severní část, čili tam, kde je taková ta komerční zóna obchody, tak ta by stále fungovala jako parkoviště pro automobily. Pokud se projekt setká s pozitivními ohlasy, mohla by být na náměstí pěší zóna zřízena trvale. Příští rok s největší pravděpodobností na celé 2 měsíce přes letní prázdniny by se ta pěší zóna tady zbudovala znova. A pak už by se definitivně rozhodlo, zda ta pěší zóna bude anebo nebude. Ještě třeba zdůraznit, že pokud by ta pěší zóna na náměstí nakonec vznikla, tak se tady bavíme asi zhruba o úbytku 60 parkovacích míst, ale samozřejmě počítáme s tím, že přibydou další parkovací místa a ta místa kolem náměstí jsou. Celkem máme zatím vytipovány asi 3 lokality, kde by se zbudovalo parkoviště pro vozy v řádu několika set vozů, s tím, že ten dosah pro řidiče, který by došel na náměstí, byl v řádu několika minut. Oprava litoměřického pivovaru je v plném proudu. Střecha na jedné z budov objektu totiž byla v naprosto havarijním stavu a ohrožovala už i chodce. Opravu zajišťuje firma Chládek a Tintěra, která uspěla ve výběrovém řízení radnice s nejnižší nabídkou. Nyní práce probíhají na výměně střechy. Ze začátku bylo nutné sundat stávající krytinu, ta už neplnila svoji funkci. Poté, jak se zaklopí, budou vyměněny staré poškozené části krovu. Druhým úkolem bylo vyřezání stávajících nádrží na vodu. Byly dohromady 3, jedna měla objem asi 40 kubíků, dohromady se odvezlo asi přes 12 tun oceli. K ocelovým nádržím měli jsme vlastně 2 varianty na jejich odstranění. První byla za použití autojeřábu a sundání v celku, převážně teda kvůli snížení požárního rizika, ale od této varianty se nakonec opustilo kvůli vlastně výšce objektu a tíze toho břemene.
Aktuálně stavební práce probíhají směrem do dvora pivovaru. Zbývající část střechy směrem do ulice bude opravena po zavedení dočasného dopravního opatření, tak aby stavba neohrozila chodce ani projíždějící vozidla. Oprava za více než 3 miliony korun by měla být hotova do poloviny listopadu. Do Píšťance sjeli majitelé historických veteránů, takzvaných obojživelníků. Na víkendové setkání dorazili nadšenci z celé republiky i ze zahraničí, kteří na zdejším jezeře a v jeho okolí předváděli doslova husarské kousky. Přijel i klub vojenské historie Nymbursko, který sebou vzal dokonce osazenstvo z jiných kontinentů. Představujeme zde jednotku francouzských námořních střelců, proto máme námořní čepice. Označení Marine National a kotvy. Jeden z našich členů je oblečen v uniformě saharských střelců, jak buď Marokánec, Alžíra nebo Tunisán. Byly to francouzské koloniální jednotky, které samozřejmě sloužily pod francouzským vedením. A jinak představujeme samozřejmě ty námořní střelce, kteří bojovali i v severní Africe v poušti. Zní to sice trošku jako neobvykle, že námořníci bojovali jako pěšáci, respektive jako obsluha protileteckých zbraní v slavné bitvě u Bir Hakeimu, kde se vyznamenali Francouzi, ale bylo to z toho důvodu, že ty Francouzi přišli o své loďstvo, které jim potopil jejich spojenec Velká Británie, aby to loďstvo nepadlo teda do rukou nepřítele Němcům. A tyto námořníci, kteří přežili samozřejmě to potopení těch svých lodí, tak se z nich stali opěšalí námořníci a byla z nich vytvořena právě tato jednotka námořních střelců, kteří bojovali posléze se dostali i do Evropy a bojovali v Itálii, v jižní Francii a dostali se až do Paříže a až ve Francii odbojovali do konce druhé světové války. Takže tyto jednotky představujeme zde my, naš klub vojenské historie. Jak se ukázalo, sloužit francouzské armádě mělo i své výhody, které tehdy ocenili zejména milovníci vína. Francouzská armáda měla největší lahve na pití, takzvané bidóny, a žádná jiná armáda neměla tak velké a každý francouzský voják fasoval denně plný tento bidón vína. Protože samozřejmě erár se potřeboval zbavit přebytků vinaři, takže se to odprodalo armádě a stolní víno a každý voják fasoval 2 litry vína. Kulturní a společenské akce budou v Píšťanském kempu pokračovat až do konce prázdnin. Připraveno je několik koncertů a dokonce i diskotéka ve stylu 80. let. Podrobné informace najdete na www.marina-pišťany.cz. Pět citylightů, tedy informačních tabulí postavených na pevných základech, instalovalo na frekventovaných místech město Litoměřice. Aktivně se tak pustilo do propagace oblasti udržitelné energetiky, tedy tématu, které město Litoměřice svými praktickými činnostmi dlouhodobě podporuje a dosahuje v nich úspěchů. Vlastně tímhletím projektem se město přihlásilo k evropské kampani Engage, která probíhá i v jiných evropských městech, a smysl této kampaně je v tom, že nějakou uživatelsky přijatelnou formou, nenáročnou informuje o tématu úspor energie, využívání obnovitelných zdrojů, to znamená každá osobnost říká nějaké běžné věci o tom, jak je možno spořit energie, využívat obnovitelné zdroje. Dva citylighty jsou instalovány na Mírovém náměstí, další tři na Pokratickém sídlišti, u městské nemocnice a autobusového nádraží. Na jednom z poutačů například starosta Ladislav Chlupáč říká, že díky zateplení mateřské školy v téměř pasivním standardu bylo ušetřeno 70% výdajů na teplo. Mladí zastupitelé propagují solární lavičku umístěnou v parku Václava Havla a vedoucí odboru životního prostředí městského úřadu propaguje dotaci města určenou na podporu solárních panelů. Informační kampaň je financovaná z programu Švýcarsko-české spolupráce. V sobotu 13. srpna se město Úštěk v rámci jarmarku vrátí o několik set let zpět do 14. století. Připomene si tím 700 let od narození našeho nejvýznamnějšího vladaře i 655 let od vlastního založení. To se datuje právě za vlády císaře Karla IV. V roce 1361. Císař Karel IV. Přijede na jarmark již dopoledne se svojí první manželkou Blankou z Valois a se svojí družinou. Po slavnostním přivítání úštěckými konšely si prohlédne
dobový trh, navštíví Úštětský hrad, nově založené vinice i další zajímavé části města. Jako ctěný host shlédne i část programu konaného na náměstí na jeho počest a účastní se i slavnostního průvodu po jarmarku. Program na Úštětském jarmarku najdete na 22 místech. Od zmíněné hlavní scény, kde se bude i třeba klání českých pánů pro císaře, se budete moct podívat. Pak bude program na hradě, šermický program, pouliční scéna, loutková scéna v kulturním domě, pohádkový svět, to je v tom středověkém dvoře, hned za branou, to je původní vlastně bránou Úštěka, tak tam je náhradní pohádkový svět, vložně pro děti zaměřené. Dětské dílničky v kulturním domě hned vedle loutkové scény po celý den. Výstavy o Olfenburku na barokní faře například, to je hrad nedaleko Úštěka, je náhradná výstava o Olfenburku, ale i třeba ražba Karlova Groše, ta bude v Šatlavě a podobně. Takže opravdu na 22 místech najdete kulturní program, soutěže, přehlídky, výstavy a vystoupení. Většina programu jarmarku, ležení městské gardy, císařova honosná družina, tanečnice, hudebníci, kejklíři, hry z dob Karla IV. A podobně bude zapadat do poloviny 14. století. Znalci krásných dam, honosných kostýmů i rytířských způsobů se tedy mají po celý den na co těšit. Činoherní studio města Ústí nad Labem ve spolupráci s Českým rozhlasem Sever pořádá ve dnech 23. až 28. srpna v zahradě Českého rozhlasu Sever divadelní zahradu a ne festival nejen o Shakespeareovi. Během 5 dnů na vás pod širým nebem čekají představení ze současného repertoáru činoherního studia pro děti i dospělé. V úterý od 17 hodin děti z Bulerbinu, ve středu od 20 hodin Shakespeareův Jindřich VI. Díl první, ve čtvrtek rovněž ve 20 hodin druhý díl Jindřicha VI. V sobotu od 17 hodin opět děti z Bulerbinu a v neděli nejprve od 15 hodin pohádka Bích Ferdinand a ve 20 hodin celou divadelní zahradu zakončí opět Shakespeare a jeho dva páni z Verony. Vstupenky je možné zakoupit v pokladně činoherního studia Ústí nad Labem. Více na www.cinoherak.cz. Vyhrajte vyhlídkový let letadlem. Až do 31. srpna se můžete zapojit do soutěže, kterou u příležitosti svého letošního 15. výročí vzniku vyhlásil Ústecký kraj. Stačí fotoaparátem zachytit to, co máte v regionu rádi. Soutěže se mohou zúčastnit profesionální i amatérští fotografové. Vyhlášené jsou kategorie příroda, architektura a život v kraji. Podmínkou účasti je registrace na webových stránkách Ústeckého kraje, kde také můžete vložit soutěžní fotografii, a to nejpozději do 15. srpna. Vítěze určí hlasování odborná komise určená pořadatelem. Autor nejlepšího snímku obdrží dárkový poukaz pro odběr fotografického zboží v hodnotě 10 000 korun a vyhlídkový let nad regionem Ústeckého kraje malým letadlem z letiště v Roudnici nad Labem v délce 1 hodiny. Hlasovat mohou i návštěvníci soutěžního webu na stránkách kraje. První 3 účastníci s nejvyšším počtem hlasů v každé kategorii získají rovněž vyhlídkový let. Dalších 13 účastníků s nejvyšším počtem hlasů v každé kategorii získá volné vstupenky na vybrané akce v regionu Ústeckého kraje. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Máte výtvarný talent a nevíte kam na školu? Pak čekáme jenom na vás. Středoškolský studijní obor grafický design obalů právě teď na střední škole a mateřské škole Litoměřice. Více na ssamsltm.cz. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kudilové. Že Tomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Že Tomas, tým Že Tomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz.
Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum Geta a Magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského Geta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Uplynulou sobotu se na litoměřickém Mírovém náměstí holdovalo pivu. Tisíce návštěvníků tradičních, letos již sedmých pivních slavností mohly ochutnat desítky druhů našeho národního nápoje. Nechyběla piva všech stupňů, spodně kvašená, pšeničná, ovocná či jinak ochucená, ležáky a další speciality. To vše samozřejmě doplněno o celodenní zábavu nejen pivního ražení. Máme za sebou zhruba 1/3 programu. Počasí je úplně úžasný a máme tady 27 pivovarů, který přivezli spoustu piva. Máme tu novinky, například pivovar Zlíchovec přijel s vlastním pivobusem, což je speciálně upravený autobus. Máme tady letos k dispozici k prodeji upomínkové pulitry přímo pivních slavností litoměřických a jsou tady k dispozici i oplachovačky na sklo, takže když někdo nechce opravdu kelímky, tak může využít téhleté možnosti. Soutěžíme od začátku vlastně akce, už proběhly soutěže, co jsem zaregistrovala, pití piva brčkem, pití piva na čas, vím, že se budou ještě měřit pivní břicha a podobně. A pro děti tady máme nachystaný malý lunapark, který je umístěn za pódiem, tam je aquazorbing, jsou tam klouzačky, je tam trampolíny pro děti, kolotoč a tady máme klasické nafukovací hrady. Takže lidi se zatím baví, je jich tu spoustu, takže myslím, že všechno probíhá velmi hladce. Pivní slavnosti by se neobešly bez muziky a tak si návštěvníci mohli poslechnout a případně si i zatancovat na kapely Sebastian, Opět a Radeček, Argema, Lety Mimo, Other Way, Petr Kalandra, Memory Band, John Dovany a Blue Racket. V létě pořádají městská kulturní zařízení Litoměřice ještě 3 velké akce. My za 14 dní pořádáme velký letní koncert chlapeckých sborů, který se koná v letním kině a zúčastní se na něm s východočeskou filharmonií pěvecký sbor Páni kluci tady z Litoměřic a potom Puer Gaudente z Prahy a Bonifanti z Pardubic. A dále bych samozřejmě všechny chtěla pozvat na folkové atrium, které se uskuteční 1. zářijovou sobotu v atrium za Domem kultury. A vinobraní se uskuteční 16. a 17. září, takže třetí víkend zářijový. Klasický program dvoudenní, spousta scén, máme další novinky, rozšíření o další stage, určitě na co se těšit. V Lovosickém kulturním středisku Lovož by mohla vzniknout kinokavárna. Vedení města momentálně hledá možné varianty a zatím se zdá, že by jako vhodné prostory pro vznik kinokavárny mohla posloužit bývalá restaurace Lovož, která je od listopadu roku 2015 mimo provoz. Byli pozváni designérka Monika White a architekt Michael White, kteří by měli vytvořit jakousi ideovou studii, co by zde mělo nebo mohlo vzniknout. Strávili jsme s nimi 2 dny a
Naše představa byla téměř totožná, identická. Byli bychom rádi, kdyby zde vznikla příjemná kinokavárna, například s dětským koutkem a s prostorem například pro výstavy, nějaká menší galerie. Také bychom zde chtěli, aby zde vznikla menší klubová scéna, to znamená menší pódium například pro živou hudbu nebo například pro autorská čtení. A také bychom zde rádi měli plátno a promítali bychom zde nějaké menší projekty, filmy studentské například. V rozlehlém objektu Lovosického kulturního střediska se ovšem kromě restaurace nabízí ještě mnoho dalších prostor, které volají po rekonstrukci a mohly by být využity pro zajímavé a atraktivní projekty. Pod náma jsou obrovské sklepní prostory, což je pak další fáze, vlastně ta ideová, kde bychom například rádi zřídili mini pivovár. Jsou zde prostory bývalého bistra, které by mohly sloužit právě pro ten dětský koutek nebo pro tu galerii, a pak obrovské množství skladových prostor vlastně bývalé restaurace. Oslovení architekti manželé Vajtovi mají za sebou řadu úspěšných projektů. V tomto roce společně dokončili rekonstrukci městského domu v Praze a restauraci Beef Bar v centru Prahy. Spolupracovali také na rekonstrukci dolního nádraží v Litoměřicích. Rehabilitaci budovy kulturního střediska Lovoš vnímají jako významnou součást celkové koncepce rozvoje města a změny jeho image na místo, kde se dobře žije, s aktivní občanskou společností a které je atraktivní pro turistiku. Rekonstrukce se zatím omezí na opravu stávající restaurace a vytvoření nové kinokavárny. Město má pro tyto účely ve svém rozpočtu pro letošní rok vyčleněno zhruba 3,5 milionu korun. Tyto prostředky ale postačí pouze na základní rekonstrukci a ideové studie. Finance na celkovou rekonstrukci kulturního střediska Lovoš chce město získat z hodných dotačních titulů. V hale městské nemocnice v Litoměřicích mohli zájemci zdarma ochutnat dobroty s označením Fairtrade. Akce uspořádalo Zdravé město Litoměřice, které se tímto snažilo veřejnost upozornit na prospěšnost a důležitost této známky. Dneska v nemocnici chceme upozornit na to, že Litoměřice jsou Fairtradeovým městem a co značka Fairtrade vlastně znamená, a že je potřeba, aby každý, nebo kdyby každý si zakoupil Fairtradeový výrobek, tak je jasné, že podporuje lidi přímo na místě. To znamená, jako v Litoměřicích se snažíme nemyslet jenom na to, co se děje u nás a zlepšovat podmínky zde, ale i v třetím světě, v jiných částech města. To znamená, že je zaručena důstojná práce, zákaz dětské práce, důstojné podmínky, ekologické hospodářství. A to dneska kromě toho, že si lidé u nás ochutnají Fairtradeovou kávu nebo jiný výrobek, by s tímto měli od nás odcházet. K ochutnání byla nabízena například Fairtradeová káva, čokoláda nebo bonbony. Zároveň byli lidé informováni o tom, kde všude v Litoměřicích si mohou Fairtradeové výrobky zakoupit. Provozoven, kde nabízejí Fairtradeové speciality, je totiž ve městě celá řada. Pokud je poctíte svou návštěvou, můžete navíc díky soutěži, kde hledat Fairtrade, získat hodnotné ceny. Soutěž probíhá do 10. září. Všichni, kdo nakoupí minimálně 6 výrobků a odnesou kartičku, tuto soutěžní kartičku, do 10. září na informační centrum, získají cenu. Všichni budou odměněni, každý dostane nějakou cenu. Kompletní seznam Fairtradeových prodejců v Litoměřicích najdete na stránkách Zdravého města. Po celé republice je Fairtradeových měst aktuálně již 10. Kromě Litoměřic se tímto statutem pyšní například Vsetín nebo Český Krumlov. Litoměřické výstaviště v září čeká nejen jubilejní 40. ročník podzimního veletrhu Zahrada Čech, ale vůbec poprvé také Techno Days. Třídenní akce bude probíhat od 22. do 24. září a jejím hlavním smyslem je seznámit především žáky 8. a 9. tříd základních škol a jejich rodiče s nabídkou technických oborů. Akce by zejména děti a mladé lidi měla motivovat pozdějšímu uplatnění na trhu práce právě v technických oborech. Na akci se budou prezentovat nejen školy, které studium technických oborů nabízí, ale také firmy, které aktuálně hlásí zoufalý nedostatek takto vzdělaných pracovníků. Absolventi středních, technických, vysokých technických škol na trhu prostě nejsou a je to dlouhodobá záležitost. Takže Techno Days, které s městem Litoměřice dáváme dohromady jenom vyústěním té situace na trhu práce, která tady je,
Když se zeptáte na úřadu práce, určitě vám ta čísla potvrdí. Prostě mladí lidé, ať absolventi základních škol, tak středních škol, na technické obory nechodí a na trhu práce se to potom projevuje. Prostě rodičovská veřejnost má řemeslo zafixováno, špinavé montérky, zima, těžká práce, málo peněz. Zdaleka to takto není a zaměstnanci našich členských firem a představitelé těchto firem se snaží toto nabourat, to znamená, řemeslo má zlaté dno a platí to i dnes. Techno Days budou probíhat pod záštitou Technického klubu mládeže, který provozuje Litoměřický dům dětí a mládeže Rozmarín. Technický klub mládeže, který vlastně funguje od roku 2012 pod Domem dětí a mládeže Rozmarín, tak pořádá i v tomto roce technické hry, kterého se účastní zástupci základních škol tady z okresu Litoměřic. A právě tentokrát jsme využili té příležitosti a spojili jsme to i vzhledem k tomu, že nám Zahrada Čech nabízí jako velmi komfortní prostory pro to, takže technické hry se zúčastní, budou realizovat v rámci Techno Days. Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina. Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz